Kde jdeš? Já ti dám. Vyřiďte Drátkovi, že to zítra přijdeme sepsat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Potřebovala víc na zadek. Takhle burcovat lidi. Tak pojď. Aneško, co tě to napadlo? Nedal hubičku. To by dám akorát tak bodlo. Co se tady flákáš? Kedlubny a okulky to bys chtěla jíst. Ale dělat s ostatníma to tě nebaví. Jestli se tu hodláš povalovat, tak můžeš jít. Já tu líný děcka nechci. Tady taky nemusím být. Pojď sem. Co si to dovoluješ, kazit tady naši práci? Trhni si na hauty. Vemeno. Cože? Co jsi to Vemeno. řekla? Zase. Nebo kakao. Oběd, polévka knedlíčková, sekaný řízek, brambory, vlastní hlávkový salát, moučník. Svačina. Nemůžete toho na chvíli nechat, Václavíku? Ale svítit na ty vaše lejstra, to byste chtěli. Kdyby nebylo mě, tak by tahle ta barabizna už dávno spadla. Klid. Pokračujte, prosím. Svačina, jogurty, jestli ovšem nějaký dovezou, pať jsou všude sami dovolený. Večeře, sýry, vajíčka, ovoce. Děkuji soudružce kuchařce za přečtení jídelníčku. Má k tomu někdo nějaké připomínky? Teď tu máme na programu toho zloděje. Já bych doporučoval udělat prohlídku na ložnicích. Dále je tu případ Pavly Malíkové. Drzá, nesnášenlivá, agresivní. Co s tím? Je tu krátce, ještě se nestačila adaptovat. Narušuje morálku celého kolektivu. No ale znáte její minulost? Matka nevěnovala dítěti péči, posléze opustila společnou domácnost. Otec zanedbával rodinu, podle výpovědi sousedů byl často mimo domov. Některý rodiče bych zavřel do bastily. A na skřipec s ním. A železný palčáky. Soudruhu Václavíku, prosím vás. Já si myslím, že si časem dá říct. Někdy je docela milá a rozumná, když se s ní promluví, Jak tak... pro koho? Já s ní mám osobně špatný No, zkušenosti. ono možná... No že dobře, vůbec, tak se soudruhu, tady nebudeme musí hádat. pokusit. Ještě to s ní zkusíme a taky počkáme, až jak se vyjádří psycholog. A co je? Soudruhu řediteli, jak to bude s letní obuví? Snížili nám Au! rozpočet, tak... Au! Co? Krucino, svinská práce. Já se na to vykašlu. Já dám výpověď a hotovo. Co to tady vyvádíš? Ty kazi světe? No, počkej. Já ti dám. Já tě poučím. Víš, co se dělá, když někdo ničí společný majetek, víš co? Strýčku Václavíku, prosím vás, puste mě. Já nerada. Strýčku Václavíku. Já ti dám. Strýčku. Já ti dám. Strýčku. Au. Tak a budeš pěkně pát. A jak dlouho? Tak dlouho, jak to bude bavit kozu. Děcka, berte si. Pomalu. Už to frčí. Grand Super Disco Děcák Show. A už tady máme opět oblíbený katapult se svým hitem. A co děti? Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst, až dálnicí země kouli opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem. A teď dáme solo naší tetě Jarmile na rozloučenou.